Ty máš furt nějaký výmluvy. Mámo, pluš! Ne, neplušte! Ty máš dobře navoskováno. Jdu za tebou, oso. Tak podle na Tady přikrčit se. Počká, nevidím. Mami, jeď dolů. Jeď dolů, no mi baterka vypne. Dělej to dáš, ne? Jsi dcera hor? No tak pojď. Já dole, proč jsi šla tam? Ale fotr jede z kopce. Lubo, pluš! Ježišmarja. A na tom se blbě použít. A dobře.